Dlouho očekávaná chvíle je konečně tady. Formule 1 se vrací domů na Nova Sport. A bude to pořádná jízda. Červené světla zhasly a máme odstartované. Vychutnejte si návykovou rychlost, dechberoucí manévry i nejčerstvější informace přímo z trati i zákulisí. Sledujte souboj těch nejlepších jezdců planety o triumf nejprestižnější motoristické soutěži světa. Začínáme kompletním programem všech kategorií na pouštním okruhu v Bahrajnu. Buďte u toho živě na nové stanici Nova Sport 5. Už od 29. února. Nejlepší hokej ve skvělém čase. To je sobotní NHL. Už tento víkend se Harry Canes v čele s hvězdami Martinem Nečasem a Sebastianem Ahem postaví nebezpečným Jets, které do boje povedou Nikolaj Ehlers a Kyle Connor. A magnificent finish. Bullseye from Ehlers. Sledujte Carolinu proti Winnipegu. Už v sobotu živě na Nova Sport 1 a Vojo. Odvety vyřazovací fáze Ligy mistrů jsou tady. Kdo stvrdí postup mezi nejlepší osmičku soutěže a komu se už teď rozplyne sen o slavné trofeji? To uvidíte živě na Nova Sport 3 a 4. The future is calling. I'm taking it all in. Tato utkání vám přinesou Pepsi a Mastercard, oficiální sponzoři UEFA Champions League. Once again, have quite a gap. We're just talking out the way as a
Dámy a pánové, Nova Sport 5 vás vítá. Máme 29. února a nejenom, že tohle konkrétní datum nastává pouze 24krát za století, dnes také naše televize spouští dva nové kanály Nova Sport 5 a Nova Sport 6. Vítejte tedy při sledování prvního z nich. Rozjíždíme nový projekt Formule 1 a všech doprovodných sérií. No a na tratě v bahrajnském Sachíru teď už vyráží 30 strojů jedné z doprovodných sérií Formule 3. Od mikrofonu vás zdraví Zdeň Damíka a Václav Štěpánek. Dobré dopoledne.